se nacházíme v prostorách archivu Národního muzea, velmi tradiční instituce, která je jednou z institucí uchovávající vedle řady dalších archiválí, řady dalších rukopisů i speciální rukopisy nazývané památníky nebo také štambuchy, anebo úplně nejpřesněji Alba Amicorum, což se dá přeložit tedy jako Alba přátel, a to už napovídá mnohé. Památník jako pojem ostatně není neznámý, protože asi všichni, kdo chodili do školy, nebo alespoň dívky, tak myslím, že ještě snad nyní nebo donedávna si vyměňovali památníky a nechávali si do nich zapisovat své spolužáky, ale třeba i učitele a podobně. A ty rukopisy, které mám před sebou, což je jenom část existujících rukopisů, jsou vlastně ničím podobným. Jen s tím rozdílem, že vznikly o mnoho dříve. Ty nejstarší jsou z poloviny 16. století a také si je nevedli školní děti, ono vůbec tou školní docházku to tehdy bylo jinak, ale vedli si je mladíci, většinou šlechtičtí mladíci, ale i měšťanští, kteří odcházeli studovat na cizí univerzity, nebo ti šlechtici absolvovali tzv. Kavalírské cesty, kdy se vydávali na dlouhé putování, většinou se svými preceptory, nechávali se zapisovat na univerzity, ne vždycky je dostudovali, ale potkávali se tam s různými osobnostmi, jak z řad dalších studentů, tak s profesory nebo jinými osobnostmi, ale ti šlechtici navštěvovali třeba i šlechtické dvory nebo dvory těch nejvýznamnějších panovníků a podobně. No a výsledkem právě byly ty rukopisy, které vznikly ve Wittenbergu, to znamená prostředí reformační univerzity, kde si studenti původně chtěli uchovat památku prostřednictvím zápisů na své učitele, a sice na ty nejvýznamnější učitele, to znamená Martina Luthera a Filipa Melanchtona. Martin Luther zemřel poměrně brzy, v roce 1546, ale Filip Melanchton žil i poté a jeho význam byl značný, je označován jako preceptor Germánie, tedy učitel Německa, a právě jeho podpis s nějakým veršem nebo dalším textem, biblickým citátem, si právě studenti nechávali zapisovat. Nechávali se zapisovat i další své profesory, své spolustudující, a vlastně po návratu z Wittenbergu v tom pokračovali, a ten fenomén se natolik rozšířil, že už nebyl vázán jenom na to protestantské prostředí, ale na prostředí katolické, a nebyl typický jenom pro ty studenty, jenom pro ty šlechtice, ale i dostal se i do dalších vrstev. Dokonce i dívky nebo ženy si vedly památníky, i když to více ve větší míře potom od konce 18. v 19. století. Jinak zpočátku byly pro ty záznamy využívány tištěné knihy, které měli ti studenti sebou. Nejprve to třeba byly nějaké knihy teologické a podobně. A nejprve tam třeba bylo jenom pár volných listů na začátku, kam si někoho nechali zapsat. Ale postupně se ten fenomén natolik rozšířil, že už schválně nechávali vyvazovat prázdné listy do těch tištěných knih, které právě sloužily k tomu, aby do nich někdo něco zapsal. Tady máme jednu takovou knihu, která byla velmi rozšířená, jsou to Emblemata Andreje Alčátyho. Tato kniha vyšla poprvé v roce 1531 a potom se dočekala asi 150 vydání, přičemž obsahem jsou vždycky, je tam nějaký emblém, který je tvořen citátem, vyobrazením a potom dalšími texty. Takže to svádělo i k určitému napodobování jak těch textů, tak těch obrázků. Ty obrázky, jako je třeba tomu tady v tom rukopise, byly vymalovávány, kolorovány, ale kromě toho k tomu byly právě připojovány ty záznamy. Dost často to byly erby, těch je v těch památnících velké množství, jak už je vidět i tady z toho letmého listování. Ale přibývaly tam postupně i záznamy další, přičemž jsou pro nás cenné z různých důvodů. Jednak pokud jde o ty texty, tak jsou to právě texty třeba náboženské, ale jsou to i texty jiného obsahu, jsou to různé sentence, průpovídky, přísloví. Jsou psány v různých jazycích, to znamená nejenom většinou latinsky nebo německy, ale i česky, ale najdeme i zápisy v maďarštině a naopak třeba v takzvaných svatých jazycích, to znamená v hebrejštině nebo v řečtině, to zejména u těch, kteří studovali teologii. Pak jsou právě cenná ta vyobrazení, protože kromě erbů tam máme ještě mnohé cenné další obrázky. Já tady mám před sebou hned několik těch památníků, takže se pokusím některé nalistovat. Tady je právě vidět, že oni využívali někdy jenom rytinu z nějakého jiného tisku, kterou zase kolorovali, nebo dokonce některé ty rytiny jsou tady vystřižené a nalepené. Tohle je památník
císařského počišníka Kašpara Rajfa, takže v tom památníku se nachází záznamy různých osobností z prostředí císařského dvora Rudolfa II. Kromě těch erbů jsou někdy u nich postavy takových, oni to přesně nejsou štítonoši, ale jsou tam různé postavy, tady je muž sloutnou třeba, nebo dívka s nějakou violou, ale v těch památnících se najdou i vyobrazení třeba se záznamy z cest, které právě ti studenti absolvovali, takže jedním takovým velmi oblíbeným tématem byla vyobrazení z Benátek. Tady to je takzvaná slavnost Bučintoro, kterou pořádal benátský dóže, a i sám ten dóže býval v těch památnících vyobrazen, stejně tak je tomu v tomto případě. Někteří absolvovali audienci u papeže a i to se v těch památnících najde. Tady je právě ta benátská kurtizána třeba se svým doprovodem. Oni měli takový typický účes, takové rohy vytvořené z těch vlasů. Takže nádherné doklady pro nás dnes, které nám ukazují, jak vypadaly právě ty země, které tady je právě ten benátský dóže, jak právě vypadaly ty země nebo ty oblasti, které mladí muži navštívili. A kromě toho najdeme v jiných památnících třeba záznamy vojenského rázu, pokud to byli spíše vojáci. Pak tady máme památník, který patřil velmi zajímavé osobnosti. Byl to Krištof Vilém Harant z Polžic a Bezdružic, což byl příbuzný toho hodně známého Krištofa Haranta, který byl popraven na Staroměstském náměstí 21. června 1621, ale tohle byl jeho synovec, který se stal katolíkem a dokonce potom potlačoval jako voják nevolnické povstání nebo selské povstání v roce 1680, a ten má zase na začátku takovou velmi zajímavou vlastně galerii z erbů svých předků. Takže i to v těch památnicích můžeme najít, dokonce on tady má právě u těch nejstarších erbů má označení praprapraděd a praprapraprabába. Takže i to můžeme v těch památnicích najít. Pak jsou tam právě různá vyobrazení, tady je třeba vyobrazení bitvy, to je nádherné vyobrazení těch různých vojenských šiků, které známe i odjinud, ale zase v těch památnicích se najdou i další vyobrazení vojáků. Pak ještě můžu zmínit tady památník Zikmunda Feferia, který obsahuje kromě různých zajímavých sentencí i některé třeba neumělé obrázky, protože oni ti majitelé těch památníků anebo ti zapisovatelé si nechávali ty obrázky většinou malovat, museli za to zaplatit. A tady v tom památníku je třeba takový obrázek s průpovídkou, kde cesta lidem zavřena, tu jest darům otevřena. Takže tady vidíme právě takový letící dar okřídlený, který si měl najít cestu právě k někomu, kde koho bylo potřeba o něco požádat. Takže ty památníky právě jsou pro nás zajímavé, jak z hlediska těch textů, tak z hlediska těch vyobrazení. Je to cenný pramen pro dějiny heraldiky, pro dějiny cestování, pro dějiny sexu, protože jsou tam i některé vyobrazení tohoto druhu, právě co se týče třeba té návštěvy té kurtizány a podobně. Jsou tam třeba někdy i geometrické úlohy, takže cenný pramen pro dějiny věd, jsou tam záznamy handicapovaných osob, bezrukých osob, není jich sice mnoho, ale jsou tam také. A ty záznamy jsou, jak jsem říkala, v různých jazycích, jsou z různých lokalit, z různých dob, takže nám to ukazuje, kde ten majitel toho památníku pobýval, kde cestoval, může nám to doložit, jaké kontakty získal během té cesty. Je to všestranně zajímavý pramen. A jak už jsem říkala, těch památníků je velké množství, takže právě snahou je těch památníků podchytit co nejvíce, vytvořit katalogy těch památníků, takže na jednom takovém já stále pracuji, nebo pracuji s různými přestávkami, a existují podobné katalogy, které vznikly pro sbírky třeba v Německu, ve Švédsku a podobně, takže ideální by bylo, kdyby mohly být detailně zpracovány všechny tyto rukopisy, protože pak bychom je mohli všestranně využít, ale už ty, které jsou zpracovány třeba i ojediněle, tak využitelné jsou. Další sbírky velké se nachází třeba v Rakouské národní knihovně ve Vídni, v knihovně ve vody Augusta ve Wolfenbüttelu nebo v knihovně Anny Amálie ve Výmaru. Všude jsem měla tu čest a možnost pracovat, takže ty památníky znám. U památníku je skvělé i to, že se nedají vyloučit různé objevy, zrovna
před 2 lety vzbudil velký rozruch památník významné osobnosti 17. století Filipa Heinhofera, což byl umělecký agent a vlastně diplomat a politik, který byl v kontaktu s různými významnými osobnostmi tehdejšího světa a ty se mu také do toho památníku zapsali, třeba i Rudolf II. A nebo různé vynikající církevní osobnosti, umělecké osobnosti, zanechali mu tam nějaké obrázky. Takže ten památník je velmi cenný. A ten památník vlastně zmizel v uvozovkách po smrti toho Filipa Heinhofera v polovině 17. století, doslova se nad ním zavřela zem a najednou se vynořil nejprve trošku nepozorovaně v polovině 20. století, potom už s větší mírou pozornosti na začátku století 21. a před těmi 2 lety byl právě prodán aukční síni Sotheby z Anglie do knihovny Vévody Augusta ve Wolfenbüttelu. Teď právě prochází digitalizací a dalším detailním zkoumáním. Takže každý, kdo se zabývá památníky, tak uvítá každý rukopis a samozřejmě doufá v nějaký ještě další zajímavý objev, protože paradoxně ne vždycky od těch osobností, kterých bychom si to přáli, ten památník máme dochovaný. Máme mnohdy od osobností méně známých, ale zase se v nich najdou osobnosti právě, které se tam zapsaly, anebo právě záznamy různých malířů a podobně. Takže rukopisy, které jsou sice malé rozsahem nebo malé velikostí, ale mnohdy velmi cenné svým významem. K jejich zkoumání je potřeba samozřejmě umět přečíst ty záznamy, to znamená ovládat paleografii, umět se vyznat i v těch erbech, ovládat heraldiku, protože datace jsou tam někdy psány velmi zajímavým způsobem, tak ovládat chronologii a tak dále. Zkrátka velmi se přitom uplatní pomocné vědy historické, které lze studovat v rámci oboru archivnictví na naší univerzitě, takže každý, kdo touží něco takového si přečíst nebo si čím takovým pracovat, tak právě studium archivnictví proto dává skvělou příležitost. Jinak já jsem autorkou i knihy o památnících, památník Janem Štambuchy, to je Alba Amicorum, kde se dají najít různé informace o těchto rukopisech.